Tak, dobré ráno. Včera jsme si řekli o jedné z poměrně starých metabolických drah, které nám sebou přinesl náš symbiont, ze kterého vznikly všechny eukaryotické buňky, čili budoucí mitochondrie, původně nějaká alfa-proteo eubakterie. A dneska na to navážeme a budeme se bavit o metabolické dráze, která je dost možná ještě starší, nebo možná stejně stará jako nějaké začátky dýchacího řetězce. A to je dráha, která se jmenuje Krebsův cyklus. Krebsův cyklus je dráha, která je v podstatě, by se dalo říct, centrem celého metabolismu našich buněk. To znamená, velká část metabolických drah z Krebsova cyklu nějakým způsobem vychází, čili bere si nějaké jako intermediáty na to, aby s nima něco dělala, nebo naopak u degradačních drah nějaké produkty potom končí v Krebsově cyklu. Krebsův cyklus, jak už název napovídá, je sekvence reakcí, které, když proběhnou všechny, tak se vrátí vlastně na původní místo, nebo respektive se něco zmizí samozřejmě, ale v podstatě jeden z těch reaktantů se vrátí na původní místo a to funguje, ať začneme, kde začneme v tom cyklu. Takže proto je to cyklus, ale to, co je asi důležité říct na začátku, že v mnoha buňkách a zejména v mnoha situacích Krebsův cyklus vůbec neběží jako cyklus. To znamená, že mnoho buněk si použije jenom část Krebsova cyklu na to, co zrovna potřebuje a vůbec není potřeba, aby to celé běželo cyklicky. Je ale zároveň potřeba říct, že pokud si buňka něco vezme z Krebsova cyklu, tak potom, aby ho mohla dál používat, tak musí zase dodat zpátky nějaké intermediáty. To znamená, není možné si jako brát ty intermediáty pro nějaké svoje potřeby, aniž bychom zase dodávali někde jinde jiný intermediát, prostě, což asi jako dává smysl, protože ta hmota jako nevzniká z ničeho, že? Takže jako někde se to zase musí doplnit. Jo? Ale oproti tomu, co se většinou prezentuje v učebnicích a všude možně, že Krebsův cyklus tedy, a ještě před pár lety jsem to říkal já tady na téhle přednášce, že Krebsův cyklus, jeho hlavní smysl je tedy oxidovat acetylkoenzym A, který přichází z glykolýzy. Tohle by platilo pro velmi, velmi malou část buněk, které tohle to potřebují dělat. Jo? Je spousta typů buněk a spousta situací v buňkách, které prostě si ten Krebsův cyklus použijí jenom částečně. A dokonce existují situace, které nejsou zase tak vzácné v buňce, kdy si klidně ta buňka otočí běh toho Krebsova cyklu. A nechá ho běžet minimálně částečně na druhou stranu, protože potřebuje zrovna produkovat nějaký meziprodukt, který si udělá z něčeho, aby to běželo prostě zpátky. Tak berte Krebsův cyklus jako fakt takové jako centrum metabolismu, které ale je jako velice flexibilní v tom, jak ho ta buňka může použít. Jo? Je to prostě taková jako, chtěl jsem říct nějaká jako IKEA stolička nebo IKEA skříň, kterou si můžete sestavit, jak chcete, ale to není pravda, protože ty si většinou nemůžete sestavit, jak chcete, dokonce často se to nepodaří ani sestavit tak, jak by to jako mělo být, takže to asi není úplně ta správná analogie, ale prostě je to docela takový jako univerzální klíč, který si ta buňka prostě použije tak, jak potřebuje. Já už jsem na začátku řekl, že se jedná pravděpodobně o jednu z velmi starých, neli nejstarších metabolických drah, teď z hlediska evoluce, a existují hypotézy, jo, už jsme se o těch hypotézách bavili tolikrát, tak existuje hypotéza, která zase má nějaké empirické doklady, že vlastně Krebsův cyklus nebo nějaká část Krebsova cyklu původně běžela teda úplně opačně a fungovala v podstatě tak, že to, co dneska fotosyntetizující nejenom bakterie, ale hlavně teda rostliny, když fixují oxid uhličitý, tak používají nějaký Calvinův cyklus, který je prostě nějaká jiná metabolická dráha. A tahle ta hypotéza říká, že to byl původně Krebsův cyklus, který umožňoval autotrofním organismům fixovat oxid uhličitý. A byl to Krebsův cyklus, který běžel opačně a běžel na základě nějakých jako trošičku jiných pravidel. A opravdu, nebo jiných pravidel, za katalýzy, zejména nějakých jako železnatých minerálů typu pyritu. A protože pyrit je chemicky... Pyrit?
sulfid železnatý, tak by se dalo říct, že jsme si tady z tohohle dávného období, kdy organismy, třeba ty původní buňky, prabuňky, žily v nějakých podmořských komínech, ze kterých prostě unikaly plyny, jako je vodík a oxid uhličitý a tak dál při vysokých teplotách a vysokých tlacích, tak by se dalo říct, trošku poeticky, ale možná na tom něco je, že si neseme kousky toho pyritu ve formě těch FS klastrů, o kterých jsme mluvili, že jsou ve spoustě různých enzymů v dýchacím řetězci a jak uvidíme dneska, tak taky v Krebsově cyklu, a že tohle jsou jakoby kousíčky pyritu, který si pořád neseme z téhleté pradávné historie, kde původně to byl jako ve vnějším prostoru tenhle ten pyrit a ty buňky postupně si ho převzali. Podle téhleté teorie a v podstatě asi většina lidí by se shodla, tím primárním eventem při vzniku života byl právě metabolismus, byla nějaká výměna, přeměna látek a teprve mnohem později se připojila nějaká, jako zaprvé nějaká katalýza pomocí proteinů a ještě později se připojila nějaká informace ve formě nukleových kyselin. Nevíme, jak to je, ale třeba to nějak tak bylo. Krebsův cyklus je natolik fascinující metabolická dráha, že o něm vyšla celá kniha relativně nedávno. Nick Lane je profesorem evoluční biochemie na UCL. Napsal několik takových popularizačních knih o různých, o mitochondriích a o různých dalších věcech. Kdyby vás to zajímalo, jsou tam fascinující historky o tom, jak vůbec Krebsův cyklus byl objeven, jak byl popsán, protože si musíme uvědomit, že Hans Krebs ho popsal někdy ve 30. letech 20. století a v té době ty metody, které byly k dispozici, byly jako opravdu primitivní. A stejně se jim podařilo popsat všechny kroky Krebsova cyklu a jak jdou za sebou. Fascinující čtení. Tak, pojďme na to. Protože Krebsův cyklus je cyklus, i když tak vůbec nemusí běžet, ale principiálně může běžet jako cyklus, tak je v podstatě úplně jedno, kde s ním začneme. Dojdeme zase zpátky na to původní místo. A já zase použiju trošku experiment a začnu od jiného místa, než se začíná normálně. Uvidíme, jestli to bude fungovat, ale mohlo by. Začneme totiž od toho místa, o kterém jsme mluvili včera, a říkali jsme si, že jeden z enzymů Krebsova cyklu je schopen dodat elektrony přímo na koenzym Q a potom do dýchacího řetězce. A tím enzymem je? Tím enzymem je, ne tím přenašečem elektronů. To je koenzym Q, je ubichinon. Je to succinát dehydrogenáza. Succinát dehydrogenáza je jeden z enzymů Krebsova cyklu, který je přímo umístěný fyzicky ve vnitřní mitochondriální membráně a předává svoje elektrony, které získá při té reakci, kterou si teď ukážeme, při té succinát dehydrogenázové reakci, předává přímo na koenzym Q. To jsme si říkali včera. Jo? Možná trošku moc rychle, ale říkali. Tak, začneme od téhle reakce a postavíme celý ten Krebsův cyklus od téhle reakce. Tak, protože jsem včera kreslil tu vnitřní mitochondriální membránu jakoby nahoře, tak ji taky nakreslím nahoře. Uvidíme, jak se pak s tím srovnáte, že to bude celý vzhůru nohama oproti tomu, co máte v učebnici. Ale třeba jo. Věřím, že jo. Takže máme vnitřní mitochondriální membránu, tohle by byla teda jako vnější mitochondriální membrána, matrix a tak dále. Takže vložíme si do vnitřní mitochondriální membrány enzym, který se jmenuje succinát dehydrogenáza. A tenhle ten enzym katalyzuje na té straně matrix, to je důležitý, proto kreslím tu topologii toho, jo, čili tady jsme v matrix a celý Krebsův cyklus běží v matrix mitochondrie. Jo. Takže tenhle ten enzym vezme na jedné straně succinát a přemění ho na fumarát. A teď už si budeme kreslit ty struktury, protože nám pomůžou chápat, co se v těch jednotlivých krocích děje. Tak, tohle je kyselina jantarová, succinát. Ta succinát dehydrogenáza, které se taky říká komplex 2, ale to je možná trošku matoucí, nebo nevím, možná není, ale mě to vždycky mátlo. Vezme dva elektrony a ty dva elektrony
přidá na koenzym Q ve vnitřní mitochondriální membráně a dál už to známe komplex 3, komplex 4 kyslík. Jo? Tak, co při té reakci vznikne, když jsme si říkali o chemických reakcích metabolismu a mluvili jsme o oxidačně redukčních redoxních reakcích, jsme si říkali, že ty nejčastější, se kterými se setkáme, je oxidace alkoholu na aldehyd, aldehydu na kyselinu a ta třetí častá, se kterou se setkáme, je vytvoření dvojné vazby. To je přesně to, co se stane tady, to znamená, mezi těmahle dvěma uhlíky dojde k vytvoření dvojné vazby a vznikne kyselina fumarová. No, já ji nakreslím možná ještě takhle. Aby to bylo úplně jasné. Takže succinát. A fumarát. A už teď vidím, že vůbec není šance, aby se to tam vešlo celé na tabuli. Tak budou se mít trochu kreativní umístěvání těch intermediátů, aby se tam vešly. Takže zatočíme si tu vnitřní mitochondriální membránu nějak takhle, aby jsme mohli jít kolem ní. Jo, protože všechno se odehrává v Matrix, jo, tak vůbec nebudeme vycházet jako nikam pryč. No a tohle je teda reakce succinát dehydrogenázy, succinátu na fumarát. Zeptáte se možná, odkud se bere ten succinát a co se pak děje s fumarátem, to si ukážeme v těch postupných krocích. Půjdeme po tom tradičním směru Krebsova cyklu, ne po tom, kde si to ty buňky klidně otočí, to vám pak řeknu třeba, které části toho Krebsova cyklu se můžou otočit. Ale jenom vám řeknu, že ten succinát, kromě toho, že může přijít z nějaké předchozí reakce, co si pak ukážeme vlastně až na konci, až tam dojdeme, tak succinát taky v podstatě může přicházet z nějakých jiných částí metabolismu, ale může taky do jiných částí metabolismu odcházet v případě potřeby. Takže jedna z možností, odkud může přijít succinát, teda ve formě succinylkoenzymu A, ale to uvidíme za chviličku, je při takové jako trošku možná obskurní reakci, jenom si to teď jako uložte do hlavy, budeme to říkat si pak ještě jednou, ale je to u metabolismu mastných kyselin s lichým počtem uhlíku. Existují, nebo jako v naší potravě ne zas tak vzácně, my je nesyntetizujeme, ale existují mastné kyseliny, které mají lichý počet uhlíků. A při jejich metabolismu, teď vám to zatím říkám jako před, jako trailer k tomu, jo? Při jejich metabolismu na konci vznikne propionylkoenzym A a ten se nějakými komplikovanými docela reakcemi přemění na succinylkoenzym A a potom na succinát. Takže to může být jeden ze zdrojů succinátu pro Krebsův cyklus. Naopak succinát zase ve formě succinylkoenzymu A, což je teda ten předchozí krok, který pak uvidíme, se může používat pro syntézu hemu. Takže pak se podíváme na to, jak se využije pro syntézu celého hemu. Jo, čili zase dejte si do hlavy, Krebsův cyklus je cyklus, ale různě přichází a odchází různé věci nebo různé části podle toho, co ta buňka zrovna potřebuje. Tak. Jo, ten důvod, proč jsem ten fumarát nakreslil tak, jak jsem ho nakreslil, je, že tam je docela důležité, že je tam transkonfigurace na té dvojné vazbě. Jo, to je důležitá věc. Bezva. Tak, budu kreslit teďka tak jako tam tím směrem, aby se tam jako celé vešlo. Jo. V dalším kroku dojde k další naší oblíbené reakci. Vzpomeňte si zase u těch reakcí v organismu, jsem říkal, že tam je nějaký pattern, který se opakuje. Teď se dostáváme do toho patternu, takže vznikla nám dvojná vazba a na tu dvojnou vazbu se v dalším kroku naaduje voda, čili dochází k hydrataci. Přidáme vodu na tu dvojnou vazbu. Dostaneme tuhle sloučeninu. Správně, je to malát, čili anion odvozený česky od kyseliny jablečné. Nikdo nepoužívá, že by někdo řekl kyselinu jablečnou, jenom tak, ale patří to do české nomenklatury. Jo? Takže tohle je malát. Malát.
A ten enzym, který katalyzuje tuhletu reakci, se jmenuje, nejčastěji se mu říká fumaráza, ale taky ho můžete najít pod trošku jako logičtějším nebo systematičtějším názvem fumarát hydratáza. Fumaráza nebo taky fumarát hydratáza. Všimněte si tady, že zatímco reakce succina dehydrogenázy je redoxní reakce, odebíráme dva elektrony, přidáváme je do dýchacího řetězce, tak ta hydratace žádná redoxní reakce není. Tady se nic neoxiduje ani neredukuje. Jo? Je to jenom adice vody na dvojnou vazbu. Není to redoxní reakce. Prostě je to celkem jednoduché. Obě tyhle reakce, které jsme si ukázali, jsou velmi snadno vratné. Můžou jít jedním směrem nebo druhým směrem a nic se neděje. Jo? Celkem bez problémů můžou běžet tak i tak. Jo? Samozřejmě u té sukciná dehydrogenázy, pokud běží na druhou stranu, tak se tam jako můžou dít nějaké podivné věci, jo? A potřebuje, vyžaduje to nějakou změnu fungování dýchacího řetězce, ale principiálně z hlediska termodynamiky můžou běžet, za určitých okolností můžou běžet tam i tam. Tak. V další reakci z malátu, nebo v další reakci dojde zase, jako následujeme ten pattern, který jsme si říkali, jo, oxidace, hydratace, oxidace, takže v dalším kroku dojde k oxidaci malátu. Co se tam asi bude oxidovat, jaká skupina? Ta OH skupina, jo, alkohol, práce bude oxidovat. Takže odebereme zase dva elektrony, předáme ty dva elektrony na NAD+, za vzniku teda NADH. No a dostaneme molekulu, která bude vypadat nějak takhle. Tahle molekula se jmenuje oxaloacetát. Oxaloacetát. Co často si všímám, je, že nejtěžší věci, a jako já vidím, že spousta z vás v Krebsu cyklus, že jste se setkali, nevím, na střední škole, nebo někde jste se na to dívali, takže je to pro vás možná už jako jednoduchá věc. Ale pro ty z vás, pro které to není jednoduchá věc, tak jako často si všimnu, že to, co je na tom těžký, je zapamatovat si ty názvy těch intermediátů, jo? Že ty názvy nejsou jako úplně logické. Jo? Ale oni tak trošku jako nějakou historickou logiku mají. A možná vám říkám něco, co jako víte, jo? Ale oxaloacetát se jmenuje oxaloacetát, protože tohleto vypadá jako jakoby kyselina šťavelová, oxalát. A tohle to vypadá jako kyselina octová, acetát. Takže oxal, acetát. Jo, proto se to takhle jmenuje, divně. Jo, jako jakoby šťavelová, oxalá, acetát. Tak, v téhleté části, v téhleté sekvenci reakcí, oxidace, adice vody a další oxidace, to znamená, tam je fumarát, malát, oxaloacetát, tak já jsem moc nezmínil, že tam zase můžou ty intermediáty od někud jinut přicházet nebo někam odcházet, to opravdu můžou. Fumarát, respektive malát, protože se vzájemně můžou celkem snadno přeměňovat jeden ve druhý, tak může například přicházet z dalšího krásného cyklu, který se jmenuje močovinový cyklus. Z hodou okolností byl taky popsán Hansem Krebsem před Krebsovým cyklem. No, pravdu, úspěšný člověk. Takže třeba z téhleté reakce jako odpadní produkt nebo jako vedlejší produkt může přicházet fumarát, respektive malát, a připojit se tady do téhle části Krebsova cyklu a být dál využit pro to, pro co ta buňka zrovna nějakým způsobem potřebuje. Ano. Enzym se jmenuje malá dehydrogenáza, ten poslední, ano, to jsem asi měl říct. Malá dehydrogenáza.
Co se týče oxalacetátu, tak oxalacetát může mít mnoho různých zdrojů a mnoho různých využití v buňce. Zase si o nich víc budeme říkat, jakmile se dostaneme na ty jednotlivé jako různé reakce, které, kde ten oxalacetát může hrát nějakou roli. Jedna z docela významných reakcí, která může být zdrojem anebo naopak využitím oxalacetátu, je jeho transaminace. Transaminace, vzpomeňte si, vezme oxokyselinu a udělá z ní aminokyselinu pomocí nějaké jiné aminokyseliny. Už vidím, že už teď je toho moc, a to jsme v půlce, ani ne. Když bychom transaminovali oxalacetát, to znamená, když bychom vyměnili tu oxoskupinu za aminoskupinu, jakou bychom dostali aminokyselinu? Aspartát, výborně. No, takže z aspartátu a nebo pro výrobu aspartátu můžeme použít oxalacetát, ale samozřejmě přitom musíme vzít nějakou aminokyselinu a udělat z ní nějakou ketokyselinu. Tak. Zatím všechno srozumitelné, jasné. Bezva. Teď se dostáváme k reakci, která je možná tou nejsložitější reakcí, která v celém tom Krebsově cyklu je. Protože v tom dalším kroku, a zase vůbec k tomu kroku jako nemusí dojít, jo? Když zrovna buňka potřebuje spoustu aspartátu, tak si začne odsávat pryč oxalacetát, tak k tomu dalšímu kroku třeba vůbec nemusí jako dojít. Jo? Ale zejména v tom klasickém popisu Krebsova cyklu je tohle důležitý krok, a je to důležitý krok, vůbec jako nebudu říkat, že není. A to je reakce, ve které se na oxalacetát připojí, za chvilku ukážu, jak se na něho připojí, acetylkoenzym A. Acetylkoenzym A, který si, já už to teda vysunu trošku nahoru, tak neuvidíte ten, ale já to stáhnu, který si teda můžeme nakreslit nějak takhle. Jo, vzpomeňte si, že se jedná o tyoester, o celá zvláštní ester, s tím koenzymem A samotným. No a tyhle ty dvě látky se spojí dohromady v reakci, kterou jsem vám zatajil při těch reakcích. Si vzpomenete, že jsem vám říkal, no a teď vám řeknu o té reakci a radši vám o ní neřeknu, protože je komplikované. Tak tohle je ta reakce a tato reakce z organické chemie v organické syntéze říká aldolová reakce. A při téhle aldolové reakci se v podstatě připojí ten acetylkoenzym A takhle na ten karbonylový uhlík toho oxalacetátu. To, že jsem tomu říkal, že se to jmenuje aldolová reakce, je spíš pro ty z vás, kdo byste si to chtěli jako trošku víc nastudovat, protože ten název aldolová reakce, respektive aldolová kondenzace, je taková jako oblíbená reakce v organické chemii, používá se na různé věci, jo? Takže pro ty z vás, které baví organická chemie, mechanismy a tak dále, tak si to jako najděte. Pro ty z vás, který to nebaví, tak to v podstatě k ničemu nepotřebujete, že se to jmenuje aldolová reakce. Jo? Jako není to nějakým způsobem významné. To, co se ale při té reakci stane, významné je, protože zaprvé teda dojde k odstranění toho koenzymu A, takže ten koenzym A uteče pryč. Ten volný koenzym A je docela fajn psát jako COASH, jo? Že to má volnou tu SH skupinu, že to má volnou tu tyolovou skupinu, jo? Takže tamto COH není COH, ale COASH. Takže uteče pryč ten koenzym A a zároveň z téhleté karbonylové skupiny toho oxalacetátu vznikne OH skupina.
zase nejedná se o žádnou redoxní reakci. Nedochází k žádné oxidaci, redukci. Je to jenom aldolová reakce. No a to, co dostaneme, a já se teďka budu snažit to nakreslit tak, aby to dávalo smysl z toho, čím jsme začali. Takže to jako já vezmu ten oxalacetát a překreslím ho jako ten produkt té reakce. Doufám, že vám to bude dávat smysl, protože já třeba si ten produkt reakce jakoby pamatuju trošku jinak. Jo? Ale nakreslím to, aby jsme vycházeli tady z tohohle, aby vám to dávalo smysl, jak se to propojí dohromady. A nakreslím ten acetylkoenzym jinou barvou. Teda ten, to, co tam přišlo z toho acetylkoenzymu, a nakreslím jinou barvou. Doufám, že tímhle vás navěky nezmatu, protože to je nakreslené jinak, než byste možná chtěli. Jaký druhý kyslík? Z vody. Tam dojde k hydrolýze toho tyoesteru. Jestli myslíte ten na tom karboxylu. No. Tahle sloučenina se jmenuje citrát. Já většinou, když abych si to jakoby dobře zapamatoval, protože já si samozřejmě většinou nepamatuju ty jednotlivé intermediáty, jak vypadají, a musím si je dokreslit podle toho kruhu, jo, podle těch reakcí, které tam jsou, tak to bohužel je, tak si většinou ten citrát jakoby pro mě, pro moje chápání si ho většinou kreslím takhle. Takhle si ho kreslí. To lepší takhle? Ono se přestane psát v tom průběhu toho psaní. Ne. Kde? Ne. Nechybí, ono je to dotočený trošku. Jo, takhle se mi ten citrát pamatuje líp třeba mě, jo, protože to má, je to takový jako účesanější, jo. Ale já jsem vám chtěl pokračovat v tom, abyste viděli ten reakt. Vidím, že to nebyl dobrý nápad, tohle nakreslit vám dvě formy nebo dvě způsoby nakreslení citrátů. Pardon. Je to ta stejná věc, jenom je jako otočená trošku a ty věci jsou trošku otočené. Ano. To doufám, že ne. Já myslím, že ne. Kde mi přebývá? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. COOH. Když byste tohle vzali a takhle to jakoby otočili a tohle přehodili takhle, tak je to stejný. Fakt jsem si myslel, že vám to třeba pomůže, ale možná ne. Můžete doma si nakreslit různé varianty toho, jak nakreslit citrát a udělat si z toho pexeso nebo něco. Tak. Touhletou zajímavou, krásnou aldolovou reakcí jsme vytvořili citrát, trikarboxylovou kyselinu, která zároveň má OH skupinu. Při té reakci se uvolnil koenzym A, který může být použit pro něco jiného. Zároveň, protože jsme si řekli, že ty tyoestery s koenzymem A jsou v našich buňkách drženy daleko od rovnováhy, to znamená, jakoby ten poměr těch tyoesterů k hydrolyzovaným formám je držen daleko od rovnováhy. To znamená, že to, že se uvolní ten koenzym A jako volný, tak pohání termodynamicky tuhle reakci, která jinak by spontánní nebyla. Jo? Takže prostě on mít popožené, aby ten citrát vznikl.
Enzym se jmenuje citrat-syntáza. Citrat-syntáza, jak byste asi si typli. A je to enzym, který umožňuje vstup acetylkoenzymu A do Krebsova cyklu. Jo? A acetylkoenzym A může přijít z několika různých částí metabolismu. Může přijít například z beta-oxidace mastné kyseliny, o té uslyšíte, jo? Ale mastné kyseliny se rozkouskují na acetylkoenzymy A a ty potom můžou jít například můžou jít do Krebsova cyklu, mají také jako jiné možnosti případně. Nebo ten acetylkoenzym A může přijít de facto z glykolýzy, protože glykolýza, já vím, že glykolýzu ještě jste neměli, že? Tu budete mít příští týden. Dneska, příští týden, dneska. Příští týden. Jo. Na konci glykolýzy dostanete pyruvát a z pyruvátu, pyruvát dehydrogenázovou reakci, kterou si ještě dneska ukážeme, vznikne acetylkoenzym A, který potom může vstupovat do Krebsova cyklu. Jo? Takže tahle reakce je místo, kudy vstupuje acetylkoenzym A. Zase to, co je zajímavé, a to jsem se dozvěděl z téhle výborné knížky, zdá se, že acetylkoenzym A jakožto intermediát je opravdu jako neuvěřitelně pradávný. Jo? A fakt jako zdá se, že možná ještě předtím, než vznikly vůbec první buňky, tak tam něco jako acetylkoenzym A prostě fungovalo v nějakých těch jako úplně nejprimitivnějších metabolických dráhách. To mě třeba překvapilo. Jo? Vzhledem k tomu, jak vypadá ten koenzym A, jak si říkal, to je divný, jo? Ale něco takového tam prostě bylo, možná to nebylo úplně koenzym A, ale něco jako acetylkoenzym A tam vystupovalo. Tak. Odtud teda taky se Krebsovu cyklu říká citrátový cyklus. V angličtině, v češtině jsem to moc neslyšel, že bys to používal, taky se Krebsovu cyklu říká cyklus trikarboxylových kyselin, jo, TCA cycle. U nás se to moc nepoužívá. Jo. Ale tohle je ta první trikarboxylová kyselina, kterou tam máme. Tak, všechno jasné? Bezva, tak jdem dál. Další krok katalyzuje můj nejoblíbenější enzym Krebsova cyklu, který se jmenuje akonitáza. Teď jdu trošku opačně, že vám řeknu nejdřív o tom enzymu a proč mi přijde jako cool. Akonitáza. Jednak mi přijde cool proto, že obsahuje FS cluster. Jo, takže je to už ono velká část komplexního řetězce o to, jak je FS klastry, takže tak není úplně druhý, ale v Krebsově cyklu je to druhý enzym, který obsahuje FS klastry. Po substrinální dehydrogenáze tady ještě máme teda akonitázu. Obsahuje takový krásný kubický Fe4S4 klastr, krásná věc. Tak to je hezký, si myslím, to je ten kousek pyritu, který si neseme možná z těch jako dávných časů. Druhá hezká věc u akonitázy je, že existuje její cytoplazmatická forma. Teď jsme v mitochondrii, ale akonitáza má taky svoji cytoplazmatickou formu, která hraje zásadní roli při regulaci metabolismu železa. O tom si budeme povídat někdy v budoucnu. Máme celou přednášku na hem a železo. Tak tam vám budu povídat o tady sestře téhleté akonitázy, která našla jiné použití, a to je na regulaci metabolismu železa. Zajímavá věc. Třetí zajímavá věc je v tom vlastně mezikroku dalším, který vám teď ukážu, protože tam vzniká meziprodukt, který je schovaný vevnitř v tom enzymu, takže jako neuteče ven, jo, je schovaný uvnitř, ale dává tomu enzymu svoje jméno. A vznikne tam kyselina cisakonitová. Za chvilku vám to snad řeknu tak, aby z vás to nemátlo zbytečně, ale proč mě to baví, ta kyselina cisakonitová? Baví mě proto, že její název je od toho, že byla izolována z rostliny, která taky roste u nás, která se jmenuje Omnii šalamounek, neboli Aconitum napellus. Pěstuje se v zahradách, má to takové modré přilbičky, je to takhle vysoký, takový jako listy, co vypadají jako chvojí prostě, a takový tmavě modrý, krásný přilbičky. V Tatrách to všude roste a tak. Tak z tohohle Omnii šalamounku byla izolována kyselina akonitová a odtud se jmenuje tenhle ten enzym.
Jenomže o ten akonitát tam v podstatě vůbec nejde, to je jenom meziprodukt při té reakci, ale to, co akonitáza doopravdy dělá, je, že přemění citrát na izocitrát. A to tak, že posune tu OH skupinu z toho prostředního uhlíku, kde s ní jakoby nemůžeme nic udělat, protože to je terciární alkohol, to vidíte, jo? Možná tady to je vidět líp, jo? Prostě tahle ta OH skupina je terciární alkohol, se kterým jako už nejde nic dělat, prostě ho nemůžeme nijak zoxidovat nic, jo? Takže ta OH skupina se posune na ten uhlík vedle. A vznikne izocitrát. Aby jsme mohli začít oxidovat a něco s ním dělat, jo? Takže to je reakce, kterou dělá akonitáza. A jmenuje se akonitáza podle toho meziproduktu, který vlastně jakoby vůbec neuvidíme. Já vám ho možná pak uvidíme, třeba nakreslím. Jo? Ale teď si řekněme, že vznikne izocitrát. Takže já tady nakreslím meziprodukt, je cis-akonitáza, cis-akonitát. A vznikne z něho potom izocitrát. Prosím? Transformace? Izomerace. Izomerace. Je to izomerace. Jo? Tenhle enzym je izomeráza. Jo? Tak, dostaneme izocitrát. A já teda už ho začnu nakreslit takhle. Nebo mám pokračovat tady s tímhle? Ne, prostě posuneme tu OH skupinu jenom prostě o jeden uhlík vedle. Nebo ještě taky se dá nakreslit. No, ještě ho nakreslím takhle. Taky už se ztrácím z toho, jak to kreslím, takhle. Jo, mělo být snad správně. Aby jsem to nepopletl, ale mělo by to být správně. Tak, dostaneme izocitrát. Pro ty vás, který trápí, co je ten cis-akonitát, tak v podstatě to, co se stane, je, že dojde uvnitř toho enzymu k dehydrataci, vzniku dvojné vazby, tady, a na tu dvojnou vazbu se potom znova přidá molekula vody, akorát to OH se přidá na ten vedlejší uhlík. Fajn. Získali předtím z toho acetylkoenzymu A. Ještě jednou? No, že ten uhlík, na který se nám to naváží, jak je to ten, který nám předtím přišel z toho acetylkoenzymu A. To je dobrá otázka, to já si nikdy nepamatuju, tady tu specifitu. Podívám se, jestli jsem si to nějak tady zaznačil. Já myslím, že ne, já myslím, že to je ten druhý, ten, co vlastně jakoby přišel z té předchozí otočky. Ale to není něco, co úplně musíte znát, protože si myslím, že to k ničemu zásadnímu jako není. Jo? Pokud se to chcete naučit, tak se to klidně naučte, který ten atom uhlíku přichází odkud, ale pro mě to není nějak jako důležitý. Jo? Ale pokud se nepletu, tak je to jakoby na ten opačný. Ale to tam je ten, co tam máme z názorněji červeně. Právě, že z toho na ten to není. Na ten druhej, ten, co není červeně. Jo? Ale netrapte se tím, není to nějak jako zásadní pro to, co potřebujeme. Tak, přemýšlím, co budeme dělat ve druhé půlce přednášky, protože jsme skoro jako na konci celého toho. Tak aby jsme měli ještě co dělat druhou půlku přednášky, tak si dáme 5minutovou přestávku, zůstaneme u izocitrátu a pak to dokončíme. Jo, takže 5 minut. Pokud nejsou nějaké zásadní dotazy k tomu, co jsme si teď řekli. Ten další krok teď je z nějakého důvodu jako zajímavý, tak proto jenom trošku zopakuju, že naprostá většina reakcí, o kterých jsme se teď bavili, jsou celkem volně vratné reakce, které můžou běžet tak nebo tak, podle potřeby buňky. Jo? Platí to i pro tu akonitázovou reakci, prostě z izocitrátu udělat zase citrát není vůbec žádný problém, z hlediska termodynamiky žádný problém. Ta v podstatě jediná reakce, která je de facto prakticky nevratná, je syntéza citrátu, protože tam nám uteče ten koenzym A, jo, který popožene celou tu reakci a vrátit to zpátky by vyžadovalo nějakou jinou reakci nebo komplikovanou reakci. Takže to je jedna de facto nevratná reakce.
No a když jsem mluvil o té sukcionální dehydrogenáze, ta je vratná, ale musíme trošku jako něco změnit v dýchacím řetězci. Musíme trošku zatlačit na dýchací řetězec, aby běžel opačně. Jo, takže je vratná, ale vyžaduje to nějaké jako změny v dýchacím řetězci, aby to běželo. Ty ostatní reakce jsou celkem bez problémů vratné. Teď se dostáváme k reakci, která sama o sobě je další reakcí, která je nevratná, ale řeknu to rovnou, buňky si našly cestu, jak když taky obejít. Jo? Jak už jsem naznačil, udělali jsme si izocitrát proto, abychom mohli tu OH skupinu zoxidovat. To je přesně to, co se stane v dalším kroku. To znamená, odstraní se dva elektrony. Ty jdou na NADH. Jo. Z té OH skupiny, co tady máme, vznikne ketoskupina a dostaneme látku, která vůbec nikdy jako neopustí ten enzym. Je vůbec otázka, jestli se v tom enzymu vůbec vyskytuje. Takže to je nějaký meziprodukt. Ale je logický, protože vyplývá z tohohle, prostě z té OH skupiny vznikne ketoskupina a tenhle ten meziprodukt se zase se stejnou logikou, jako jsme měli oxalacetát, se stejnou logikou se jmenuje oxalsukcinát. Mám ho kreslit? V podstatě bych jenom změnil ten izocitrát, tady by byla O, tady by byl ketoskupina a tím pádem tohle vypadá jako oxal a tohle vypadá jako sukcinát. A proto se jmenuje oxalsukcinát. Ale jak říkám, je to jenom nějaký jako meziprodukt, který je sklený k tomu enzymu a možná ani to ne, prostě nejsou proto jako moc dobrý důkaz, že tam vznikne jako samostatná látka a teprve potom se s ním děje něco dál. Ale pro představení si toho, co se tam děje, to potom je užitečné si to takhle rozdělit. Takže vznikne jako meziprodukt ten oxalsukcinát. A teď zase navážu. Když vám překreslím ten izocitrát na oxalsukcinát, bude vás to mást? Bude. No. Radši to nebudu dělat, protože pak někdo nebude dávat pozor a bude si myslet, že ten další krok je oxalsukcinát. Prostě z tohohle vznikne ketoskupina. No a vzpomeňte si, když jsme se bavili o reakcích metabolismu, tak jsme si říkali, že zatímco dekarboxylace alfa-oxokyselin je nějaký jako problém, vyžaduje nějaký jako chemický řešení, který je docela komplikovaný. Tak dekarboxylace beta-oxokyselin probíhá celkem s problémově. Asi někteří vzpomenou, proběh v podstatě spontánně. Ten oxalsukcinát je alfa-oxokyselina nebo beta-oxokyselina? Přesně tak. Je to i alfa-oxokyselina, i beta-oxokyselina. Podle toho, od kterého karboxylu se na ní podíváme. Jo? Ale protože spontánně se nám bude dekarboxylovat ta beta-oxokyselina, tak to, co nám uteče z toho oxalsukcinátu, je tahle karboxylová skupina. A to, co vznikne, je kyselina 2-oxoglutarová, oxoglutarát, ketoglutarát. Jo?
tahle ta karboxy skupina by prostě vyžadovala nějaký triky, aby utekla. Jo? Protože je hned vedle té oxo skupiny. Zatímco tahle, ta je ob jeden uhlík, ta uteče úplně z problému. Dává to smysl? Vidím, že ne úplně všem. Tak se když tak zeptejte, nebo kde vám něco nesedí. Je to tak, obě ty reakce probíhají v jednom enzymu, ten enzym se jmenuje izohydrogenáza. Izocitrát dehydrogenáza. A dva oba ty dva kroky, to znáte, první je oxidace izocitrátu na ten nějaký jako hypotetický oxalsukcinát, který nevíme, jestli tam vůbec je. A ve druhém kroku, možná je to jako jeden krok, jo? Proto to nevíme, jestli ten oxalsukcinát opravdu je, možná to celý proběhne v jednom kroku, ale to je docela těžký si představit, aspoň pro mě. Takže takhle jako rozdělujeme, že nejdřív oxidací oxalacetátu celkem jednoduše, oxalacetátu, izocitrátu, vznikne nějaký oxalsukcinát a ten potom tu svoji beta, jakoby beta oxokyselinu dekarboxyluje a vznikne ketoglutrát, oxoglutrát. A ještě byl nějaký dotaz? To je ketoglutrát, no. Já aspoň doufám, že jsem ho nakreslil správně. Jo. Jo, ale proč ho říkám, není proto, abyste jako věděli, že tam je nějaký oxalsukcinát, protože to vůbec není důležitý, jo. Ale mně přijde, že je jednodušší si představit, co se tam děje, protože máme hydroxyskupinu, ta hydroxyskupina, tak jak se to děje často v metabolismu, se zoxiduje na ketoskupinu. A potom uteče karboxylová skupina, ale neuteče ta, která je hned vedle, protože to je z chemických důvodů problematický, to prostě nejde, ale uteče ta, která je ob jeden ještě uhlíkový atom. Jo? Když si to takhle zapamatujete, tak jste schopni zrekonstruovat celou tu reakci jenom z produktů a třeba. Možná. Ano. A všem na refluz na NADH je výsledkem obou kroků? Jako spolu? No, de facto zase koncepčně si to lze představit, že to NADH vznikne při oxidaci toho na ten keton a potom dojde ke spontánní dekarboxylaci. Jo? Tam už není potřeba odebírat žádný elektrony. Jak říkám, reálně se zdá, že v tom enzymu to probíhá asi všechno nějak jako v jednom komplikovaném kroku, jo? Ale když si to takhle oddělíme, mně se zdá, že to dává lepší smysl. Tak, tenhle krok izocitrát dehydrogenázy je další de facto nevratnou reakcí. To znamená, má tendenci probíhat jenom jedním směrem. Jo. Ale naše buňky mají ještě jiné izoenzymy, izocitrát dehydrogenázy, které jsou schopny katalyzovat tuhle reakci opačně. A já vám hned vysvětlím, proč je to důležité. Ale ty enzymy fungují jinak. Ty jiné izocitrát dehydrogenázy. Jo. Bohužel, z hlediska jako nomenklatury je to trochu debilní, protože tahle ta, jakoby ta hlavní izocitrát dehydrogenáza se jmenuje IDH3. Zatímco ty druhý dvě se jmenují 1 a 2, takže jakoby mají jako lepší čísla. Jo. Ale v čem se liší ta IDH1 a 2 od té trojky, o které jsme si teď řekli, je, že oni teda katalyzují tu reakci většinou na druhou stranu, taky můžou na tuhle stranu, jo, ale používají NADPH místo NADH. A vzpomeňte si, když jsme se bavili o těch nikotinových koenzymech, tak jsme si řekli, že funkčně jsou tyhle ty dva koenzymy docela zásadně oddělené. V podstatě existuje jenom jeden enzym, jediný enzym, který je schopen je přeměňovat jeden ve druhý. Jo? Když jsme transhydrogenáza je ve vnitřní mitochondriální membráně, ale budeme ho zmiňovat potom, myslím, úplně na konci kurzu, když se budeme bavit o metabolismu nějakých zvláštních situací v buňce, tak tam si řekneme o transhydrogenáze. Jo? Ale principiálně NADH a NADPH jsou úplně oddělené. Jeden slouží spíš k katabolismu a D končí v dýchacím řetězci. Jo? Ty elektrony cpe do dýchacího řetězce. Ten druhý je anabolický a používá se syntézu mastní kyseliny, cholesterol, tady tyhle jako všechny věci. Jo? Mají taky jiné trošku termodynamické rozhodnosti a tak dále.
To znamená, že my můžeme zvrátit tuhletu reakci, ale pomocí jiného enzymu, který ale musí na to použít NADPH. Jo, převážně, jo, ale jo, převážně, jo. Proč tohle říkám, že jde tahle reakce jakoby obejít a jít opačným směrem? Protože spousta našich buněk tohle to přesně dělá. Že si otočí tuhle část Krebsova cyklu a z ketoglutarátu je schopná otočenýma krokama vytvořit až citrát a ten citrát potom využít pro nějaké jiné metabolické dráhy, jako zdroj pro metabolické dráhy, a to zejména pro syntézu mastných kyselin. Protože z citrátu potom v cytoplazmě, řekneme si u syntézy mastných kyselin, jo, ale z citrátu v cytoplazmě vzniká acetylkoenzyma, ze kterého se potom můžou syntetizovat mastné kyseliny. Neexistuje v našich buňkách jiná cesta, prostě mastné kyseliny se syntetizují z citrátu přes acetylkoenzyma. Jo. Zase berte to jako preview, jo. Ale spousta našich buněk si vezme ketoglutarát, který od někud dostane, uvidíme za chvíličku, odkud ho dostane, a otočí tuhletu část celého Krebsova cyklu, aby si syntetizoval citrát. Ten citrát potom exportuje ven z mitochondrie, ustřihne z něho acetylkoenzyma a použije ho na syntézu mastných kyselin. Jo. Odkud je ketoglutarát? Jeho hlavním zdrojem je deaminace, oxidativní deaminace, říkali jsme si o ní, glutamátu. A tím zdrojem glutamátu pro většinu buněk je glutamín. To znamená, z glutamínu se udělá glutamát, z glutamátu se udělá ketoglutarát, jo, čili tady odstraníme jeden amoniak, druhý amoniak a uděláme ketoglutarát. A z toho si potom otočením té části Krebsova cyklu uděláme citrát. Citrát vyexportujeme pryč do cytoplazmy a začneme z něho syntetizovat třeba cholesterol nebo mastné kyseliny. Tenhle ten otočený Krebsův cyklus, kde z glutamínu děláme potom nějaké jako součásti buněk jako mastné kyseliny nebo cholesterol, využívá obrovská část rychle rostoucích buněk v našem organismu. Různé kmenové buňky, prostě buňky, které hodně rychle rostou a potřebují rychle budovat svoje membrány a svoje součásti, tak většinou využívají mnohem víc tuhle část Krebsova cyklu, než že by si z glukózy brali acetylkoenzym a pumpovali ho tímhletím směrem. To pro ně není vůbec jako důležitá dráha. Jo. Tuhle podivnou dráhu, a zase si, nebo podivnou, ona není podivná, jo, ale nedočtete se o ní v učebnicích, tuhle tu dráhu taky využívá spousta nádorových buněk. Jo. Nádorový buňky jsou hlavně růst. ATP mají až, vůbec nepotřebují nějak jako spalovat nějaké acetylkoenzyma. Naopak, oni ten acetylkoenzyma potřebují k tomu, aby si jako stavěli svoje součásti. Jo. A tím pádem prostě otáčí tady tuhle tu část Krebsova cyklu. Jo. To je jenom ilustrace toho, že ten Krebsův cyklus vůbec nemusí v mnoha buňkách běžet tak, že jako acetylkoenzyma přijde a zoxiduje se. Vůbec ne. Tak, tím posledním krokem, nebo posledním intermediátem, čili dva kroky, abychom se dostali zpátky na sukcinát, je dekarboxylace toho ketoglutarátu. Je to oxidativní dekarboxylace, protože tentokrát už zase odkazuju na tu přednášku o těch reakcích. V tomhletom případě už je to jenom alfa-oxokyselina, už tam nemáme žádnou jako možnost dekarboxylovat snadno nějakou beta skupinu. Je to alfa-oxokyselina a ta vyžaduje tu speciální oxidativní dekarboxylaci. Jo? Takže kromě toho, že uteče oxid uhličitý, tak ještě navíc se uvolní dva elektrony, nebo jsou odsáty dva elektrony, které redukují NAD+ na NADH. Jo? Takže uteče oxid uhličitý a ještě navíc dostaneme NADH s NAD+. To oxidativní dekarboxylace. Pro tuhle reakci je ale ještě potřeba další věc, a to je koenzym A, protože produktem téhle dekarboxylace ketoglutarátu je succinyl koenzym A. Ještě nejsme u succinátu, jo? Ale dostaneme succinylkoenzym A.
Vidíte, už se mi to tam trošku přestává. Že už to nevleze trošku na tu tabuli. Že dostaneme succinyl koenzym A. A proč dostaneme succinyl koenzym A, ne rovnou succinát? No je to proto, že tahle ta oxidativní dekarboxylace ketoglutarátu způsobí tak velikou změnu Gibbsovy energie, prostě je tak strašně termodynamicky výhodná, že část té změny Gibbsovy energie my si ještě jakoby necháme do zásoby, jo? Část využijeme pro nějakou jako redukci NADH, a část si necháme do zásoby tím, že vytvoříme ten tioester s koenzymem A. Ten nám schová kousíček té změny Gibbsovy energie. A v dalším kroku my tuhle schovaný kousek té Gibbsovy energie použijeme na syntézu ATP. Takže v tom dalším kroku hydrolyzujeme ten succinyl koenzym A, uteče nám koenzym A, jo? Ale přitom zase tu změnu Gibbsovy energie téhle hydrolýzy využijeme pro syntézu ATP. Už použiju zase jinou barvu, protože myslím si, že už se v tom nemáte asi šanci vyznat, co tam píšu. Prosím? To nahoře je koenzym A+. To je koenzym ASH. Klidně se ptejte, já vím, že teď už je to fakt špatně čitelný, takže klidně se ptejte, co tam je napsaný. Tak, v našich buňkách, v našich mitochondriích jsou pravděpodobně oba dva enzymy. Jeden je schopen vlastně syntetizovat GTP a druhý je schopen syntetizovat ATP. Existuje velká debata o tom, jestli se víc syntetizuje ATP nebo jestli se víc syntetizuje GTP. Tahle debata nemá moc smysl, protože jak jsme si řekli, tak ATP, GTP, všechny tyhle ty nukleoty, trifosfáty se celkem jednoduše můžou přeměňovat jeden ve druhý a z hlediska termodynamiky je to úplně jedno. Jo? Takže ano, někde najdete GTP, někde najdete ATP, je to jako jedno, jo, principiálně. Takže vlastně žádný není výhodnější, tvořit ATP? Ne, není, prostě se přemění v ten druhý. Jo? Určitě nějaký jako evoluční důvod pro to je, ale často tyhle ty věci se někdy dávno před miliardami let zafixovaly a už se prostě neměnily, protože když to změníte, tak ty buňky všechny zabijete, takže už jako, jo, ale nevím pro to nějaký jako z dnešního pohledu nějaký srozumitelný důvod, proč by to mělo být tak nebo tak, jo. Takže jestli je to GTP nebo ATP, v tuhle chvíli nehraje žádnou jako zásadní roli. To je pravda, jo, a GTP je potřeba pro spoustu věcí, jo, ale to tady s touhle reakcí nemá zase nic až tak zásadně společného. Ano. Ne. Ta oxidativní dekarboxylace a zároveň navázání koenzymu A za vzniku succinyl koenzymu A probíhá v jednom enzymu a ten se jmenuje ketoglutarát dehydrogenáza. Jo? Nebo 2-oxoglutarát dehydrogenáza. Jo? Je to oxidativní dekarboxylace, ale ten enzym se jmenuje dehydrogenáza. Ano. Jo, G proteiny budeme probírat ve třetím kurzu, jo? Celkem detailně. Jo? S tímhletím s metabolismem to nemá nic nějak jako zásadně společného. Jo. Jsme v matrix mitochondrie, tam žádné G proteiny nejsou. Jo? Ne. Jo? To se děje úplně jinýma mechanismama a není to potřeba. Jo? Ano. Ne, tady uteče ten koenzym A pryč. Co tam zůstává, pardon? Jo, uteče tahle ta alfa, jakoby
to, co z toho dělá alfa-oxokyselinu, to znamená ta vedlejší karboxylová skupina uteče pryč. Jmenuje se, ten enzym se jmenuje oxoglutarát dehydrogenáza, nebo ketoglutarát dehydrogenáza. Se jmenuje ten enzym, který tohle to dělá. Jo? Tenhle ten, tu oxidativní dekarboxylaci, jestli se ptáte na ten další enzym, jo, tak ten další enzym, ten, co dělá ze succinyl koenzymu A, dělá succinát, tak ten se jmenuje succinyl koenzymá syntetáza. Jakoby na opačnou stranu, protože může fungovat taky na opačnou stranu, když na to přijde. Jo? Succinyl koenzym A, syntetáza. Ano. A tak každá reakce cyklu může jít opačným směrem, kromě syntézy citrátu. Kromě syntézy citrátu, čili dotaz je, jestli každá reakce může jít taky, je reverzibilní a může jít opačným směrem. Kromě syntézy citrátu a de facto, teda kromě té ketoglutarát dehydrogenázové reakce, jo, která je vlastně taky nevratná. Jo. U té izocitrát dehydrogenázy je to taky nevratné, ale můžeme to obejít pomocí jiných enzymů, jo, takže tam to jakoby funkčně vratné je. Tahle ta reakce, ta ketoglutarát dehydrogenázová, je jako extrémně špatně vratná. Jinak všechny jsou za nějaké okolnosti vratné. Tak, to je Krebsův cyklus. Se jmenuje oxoglutarát dehydrogenáza. Jo, nebo ketoglutarát dehydrogenáza, nebo dvě oxoglutarát dehydrogenáza. Prostě jmenuje se dehydrogenáza toho, co se dekarboxle. A váš, k čemu je to dobrý? No, je to dobrý k tomu. Dotaz je, proč používáme tady glutamát nebo glutamín jako zdroj ketoglutarátu. No, je to dobrý proto, že glutamínu nebo glutamátu máme v těle spoustu, jo, a může ta buňka ho použít k tomu, aby si třeba nasyntetizovala prostě ten citrát. Jo. Já nechci zacházet do velikých jako detailů, protože si to asi řekneme potom v přednášce o těch speciálních těch. Jo. Ale problém s glukózou je, že když pálíte glukózu, když metabolizujete glukózu, tak vám vzniká obrovský množství ATP. A to je něco, co jako rostoucí buňka nechcete. Je to paradoxní, ale je to tak. Jo? Vy potřebujete si stavět svoje vlastní struktury, ale nepotřebujete mít hrozně moc ATP, protože to ATP vám začne blokovat velkou část Krebsova cyklu a různý jiný dráhy. Jo? Takže vy si potřebujete jakoby získávat intermediáty Krebsova cyklu, abyste si z nich prostě postavili, co potřebujete, ale nechcete mít nadbytek ATP. To znamená, glukóza pro rychle rostoucí buňky není úplně jako ideální zdroj. Jo? A když už ideální je, tak jenom jakože z něho udělají glykolýzu. Jo? Ale teď to nekomplikujeme. Jo? Prostě spousta buněk využívá glutamín jako zdroj pro vlastně citrát a potom acetylkoenzyma. Jo, u té syntézy citrátu, vím, že máte spoustu dotazů, ale zase neptáte se moc mě, ptejte se radši mě, třeba budu mít lepší odpověď. Jo? U toho citrátu jsem říkal, že vlastně tenhle krok, který je obvykle považovaný jakoby ten za začátek Krebsova cyklu, v mnoha buňkách vůbec nemusí jako nastat. Jo? To znamená, existují buňky, které si vezmou glutamín a udělají si ten citrát tím, že obrátí tuhle tu část a k tomu navázání acetylkoenzymu vůbec nemusí dojít v té buňce. Jo? Tak jenom jsem tím chtěl říct, že jako různý buňky užívají různé části toho cyklu. Tak, ještě nějaké dotazy. Já mám ještě co jako říkat, jo? Takže nebojte se, že jako nemáme co dělat. Já ještě mám pár věcí, které chci dotáhnout, ale teďka je pro mě důležité, abyste pochopili nebo abyste si vybyli jistí, že chápete, co se tady děje. Tohle je enzym izocitrát dehydrogenáza a tenhle ten specifický, který používá NAD plus NADH, se jmenuje bohužel IDH3, je to izocitrát dehydrogenáza 3. Pak je to ještě izocitrát dehydrogenáza 1 a 2 a ty používají NADPH a vlastně většinou katalyzují tu opačnou reakci. Jo? A
ten enzym, který nám pomáhá vytvořit ten succinát, tak to je succinylenzym A hydroláza. Syntetáza. Jakoby opačným směrem. Je nazvaná jako ta opačná reakce. Succinylkoenzym A syntetáza se jmenuje ten enzym. Jo. A katalyzuje to teda oběma směry. Jo. Jo, nejvyšší, všech masných kyselin, jo. Masné kyseliny, ale zase to předbíháme, jo, protože budete mít celou přednášku na syntézu masných kyselin, ale masné kyseliny se v našich buňkách syntetizují z acetylkoenzymu A, ale ten acetylkoenzym A vzniká z citrátu, který uteče z mitochondrie do cytoplazmy, tam se z něho uštípne acetylkoenzym A a ten je použit pro syntézu masných kyselin. Tak to je prostě, jo, takže proto je potřeba pro některé buňky si ho syntetizovat třeba tímhletím směrem. Tím, že otočíme celou tuhletu půlku Krebsova cyklu. Takže taky přes ten izocitrát. No jasně. Ale musíme použít tu druhou izocitrát dehydrogenázu. Teda tu první nebo druhou, ne tu třetí. OK, tak posledních pár věcí, které chci doříct k Krebsově cyklu. První věc je, co Krebsův cyklus reguluje. Co reguluje to, kudy ty metabolity potečou. Jo, jestli to pojede takhle, nebo jestli to pojede takhle. Tou nejdůležitější věcí, která to reguluje, jsou vlastně de facto koncentrace těch intermediátů, dostupnost těch intermediátů. Jo? To znamená, když je něčeho víc, tak bude mít ta tendence běžet tak, aby toho bylo míň, a když je něčeho míň, tak bude mít ta tendence, ta reakce běžet tak, aby toho bylo víc. Jo? Takže to je jedna z regulací. Jo? Prostě, když se nám dostává nadbytek nějaké části, tak ten Krebsův cyklus prostě poteče tím směrem, aby se jí zbavoval. To vím, že zní docela triviálně, ale je to docela jako často tak. Jo? Když prostě buňka bude mít nadbytek ketoglutarátu, tak bude mít tendenci ho prostě metabolizovat. Jo? A druhá super významná regulace, která určuje, jestli ten Krebsův cyklus vůbec poběží nebo kterým směrem poběží, je stav dýchacího řetězce. Jo? Protože jeden z těch kroků vyžaduje, aby, pokud má běžet tímhle směrem, tak aby se ty elektrony předaly do dýchacího řetězce a byly předány na kyslík. Když tohle se neděje, a může se to nedět z mnoha různých důvodů, buď může být přímo ten dýchací řetězec nějak zablokován, což se může stát při nějakých otravách, ale tou nejčastější situací v buňce, při které dýchací řetězec neběží, je, když máme nadbytek ATP. Že ta buňka má příliš moc ATP a nevyužívá ho pro nějaké svoje děje, tak se zastaví dýchací řetězec. Zkusil by někdo vysvětlit, čím to je? Přesně tak. Když se nesyntetizuje nové ATP, máte hodně ATP, tak samozřejmě se zastaví ATP syntáza, protože už jako nemá co vyrábět. A tím pádem ten pořád běžící dýchací řetězec nastaví tak vysoký gradient protonů, že v jednu chvíli přestanou ty jednotlivé enzymy být schopný pumpovat proti tomu gradientu ty protony. A tím pádem, když nemůžou pumpovat ty protony, tak nemůžou předávat ani ty elektrony, protože ty dvě věci jsou prostě spojené dohromady. Jo. Tím se zastaví dýchací řetězec, přestanete reoxidovat NADH, zastaví se vám sukcinát dehydrogenáza, protože všechen koenzym Q je zredukovaný, není kam jako píchnout ty elektrony a ta celá věc se zastaví. Jo? Takže jedna z velmi důležitých regulačních věcí v buňce, která reguluje mimo jiné taky Krebsův cyklus, je prostě to, jaká je potřeba ATP. Že velká potřeba, poběží to rychle, když je malá potřeba ATP, tak to prostě nepoběží. Důležitá regulace. Těch regulačních věcí je tam prostě veliká spousta. Taky třeba to reguluje hladina vápníku, protože některé z těch enzymů, jako je třeba ketoglutarát dehydrogenáza, váží vápník a jsou jim regulovány. Ale pozor,
jsme v matrix mitochondrie, to znamená, že se bavíme o koncentraci vápníků v matrix mitochondrie, která nemusí mít vůbec nic společného s, většinou nemá, s koncentrací vápníků třeba jako mimo buňku. Jo. Takže je to jako hodně speciální věc, protože ta mitochondrie si udržuje jako velmi úzkostlivě to, kolik toho vápníku tam vevnitř má. Jo. Ale je to další regulační krok. Jo, takže regulace, koncentrace substrátů, ATP, respektive poměr ATP ku ADP, protože to je vždycky to, co nás zajímá, je poměr ATP ku ADP a případně vápník. Jo, a to ADP, respektive ATP ku ADP, ovlivňuje taky to, jaký je poměr NADH ku NAD+. Jo? To jsme si řekli, že když se zastaví, když je moc ATP, tak se zastaví dýchací řetězec a začne se hromadit NADH, protože se nemůže v tom komplexu 1 reoxidovat. Jo? Takže tyhle věci jsou spojené dohromady. ATP, NADH jsou spojené dohromady. Ano. Prostě tak to je. Jo? Ale celá tahle ta story kolem vápníků v mitochondriích, jako mitochondrie jsou dlouho známy jako důležitá zásobárna vápníků spolu s endoplazmatickým retikulem, jo? Takže to se ví velmi dlouho. Ale tenhle ten efekt vápníků na metabolismus na Krebsův cyklus je docela nová věc, která jako v posledních, řekněme, 5-10 letech se jako začíná studovat, protože třeba i ty transportéry pro vápník jsou docela ještě neznámé v mitochondriích a tak. Takže je to taková jako relativně nová věc, ale je to pravda, prostě vápník to reguluje. No. Ještě než, no tak ještě ptejte se. No úplně ne, jo. Tam jako vstupuje do toho ten fosfát. Ten mechanismus je trošku komplikovaný. Je to přes ten fosfát v podstatě. Jo? Ale klidně si to najděte, jestli vás to zajímá ten mechanismus, tak jako dá se to najít. Jo? Protože vy pak potřebujete ten fosfát nějak jako a pak z něho udělat to ATP. Je to, ty věci jsou propojené. Poslední věc, kterou chci ještě říct, se týká struktury v podstatě dvou enzymů, nebo jednoho, o kterém jsme slyšeli docela dobře, o které, a druhý, který jsem jenom zmínil. A já už jsem o tom trošičku mluvil v té přednášce o chemických reakcích, tak ještě vydržte chviličku. Ta ketoglutarát dehydrogenáza je obrovský multipodjednotkový, má tři velké podjednotky enzym. A při té reakci ketoglutarát dehydrogenázy, já pořád používám různý názvy, protože oxoglutarát dehydrogenázy, to je jedno, se využije 5 koenzymů. Jo, takže je to docela komplikovaná reakce. Já vám teďka chci jenom schematicky ukázat, co se v tom enzymu děje. Protože tenhle ten mechanismus té ketoglutarát dehydrogenázy platí taky pro pyruvát dehydrogenázu, což je ten enzym, který nám dodává acetylkoenzym A z glykolýzy. Jo, takže pyruvát dehydrogenáza a ketoglutarát dehydrogenáza jsou velmi podobné enzymy, velice podobné, mají podobný mechanismus, mají podobnou strukturu, jo? Akorát jedna způsobuje dekarboxylaci pyruvátu, oxidativní dekarboxylaci pyruvátu, a druhá katalyzuje oxidativní dekarboxylaci ketoglutarátu. Oboje jsou to alfa ketokyseliny, takže ten mechanismus je podobný, jo? Takže spojte si dohromady ketoglutarát dehydrogenáza, pyruvát dehydrogenáza, podobné enzymy, podobná struktura, akorát si vezmou trošku jinou kyselinu, ale dělají principiálně to samé. Co je tím prvním koenzymem, který napadne přímo tu alfa-oxokyselinu a způsobí její dekarboxylaci? To jsme si říkali. Ne. Je to tiamin pyrofosfát. Vzpomeňte si, říkali jsme si tiamin pyrofosfát, že tam vznikne ten karbanion, že tam vznikne ten záporně nabitý uhlík. A ten je schopen napadnout tu alfa-oxo skupinu, tu alfa-keto skupinu, respektive ten uhlík. Napojí se, vytvoří kovalentní vazbu s tímhle uhlíkem, jo, a dojde k odstranění té karboxy skupiny. Ta uteče pryč. Tohle jsme si říkali v té přednášce o chemických reakcích. Jo, to je první krok. Těch kroků je tam víc. V tom druhém kroku, já už budu psát na tuhle tabuli, protože už se mi tam nevejde. Takže máme. Něco takovéhohle. Jo. Přijde tiamin pyrofosfát.
ten zápal nabitý síra, jo? Vzpomenete si něco takového? Takže ten záporně nabitý uhlík se naváže sem. Uteče karboxy skupina. A tohle zůstane navázané na tom tiamin pyrofosfátu. Tak, to je první krok, čili to je TPP. Tady tenhle ten zbytek té kyseliny, už si budete muset domyslet, co to je v případě pyruvátu a co to je v případě ketoglutarátu. Je potom předán na další koenzym, který se jmenuje kyselina lipová, respektive lipoamid. Což je taková krátká masná kyselina s dvěma tiolovými skupinami. Takže na tu se předá tady tenhle ten zbytek. A v dalším kroku se tenhle ten, ta sloučenina mezi, už vám to nebudu kreslit detailně strukturně, protože to nepotřebujete znát, ale v dalším kroku se tohle to, co je navázané na tom lipoamidu, tak se zoxiduje. Jo, takže tady jsme udělali dekarboxylaci. V dalším kroku se to zoxiduje a zoxiduje se to tak, že uvnitř toho enzymu je FAD a to se přemění na FADH2. Jo? Tahle zoxidovaná forma, která už teda je vlastně karboxyl v tuhletu chvíli, tohle je ještě jakoby aldehyd, i když to možná v tom nevidíte, ale tohle je takový jakože aldehyd schovaný. Jo? Tady se oxiduje tím FAD, odstraní se dva elektrony a vznikne karboxyl, ale ten karboxyl je pořád ještě navázaný na ten lipoamid. A v dalším kroku si ho z toho lipoamidu vezme koenzym A a vznikne nějaký něco koenzym A. Jo? V případě ketoglutarát dehydrogenázy je to succinylkoenzym A, v případě pyruvát dehydrogenázy je to acetylkoenzym A. To ještě není konec. Z tohohle FADH2 si ty dva elektrony vezme NAD plus na NADH, protože to už není v tom enzymu. To si, jo? Když bychom se podívali, co je ten enzym, co je vevnitř schované a co už není vevnitř schované, tak tohle je vevnitř v enzymu a tyhle ty dva další koenzymy jenom přijdou, jsou to vlastně kosubstráty, přijdou, vezmou si nějakou věc a utečou s ní pryč. Takže tohle je obecný mechanismus fungování oxidativních dekarboxyláz alfa-oxokyselin, což v našem případě je ketoglutarát dehydrogenáza v Krebsově cyklu a pyruvát dehydrogenáza, která předchází vstup acetylkoenzymu A do Krebsova cyklu. Oba tyhle enzymy jsou v mitochondrii. Ta pyruvát dehydrogenáza je v mitochondrii. Tak, dotazy? Ano? Prošel jste ještě jednou oxidativní dekarboxyláza. Tak, na začátku máme alfa-oxokyselinu. Jo. Tiamin pyrofosfát, respektive karbanion, napadne tu ketoskupinu, dojde k dekarboxylaci, uteče oxid uhličitý a místo té ketokyseliny dostaneme nějakou takovouhle věc, která zůstane navázaná na tom tiamin pyrofosfátu. Ten tiamin pyrofosfát tuhle tu věc předá na lipoamid a dojde k oxidaci téhleté skupiny, což je de facto aldehyd, dojde k oxidaci na karboxylovou kyselinu, ale ta pořád zůstává navázaná na lipoamid a z toho lipoamidu si ho vezme koenzym A, nebo se to předá na koenzym A a potom tenhle ten produkt uteče pryč z toho enzymu. To je jeden produkt. Ty elektrony, které nejdřív vevnitř v tom enzymu byly předány na FAD, tak jsou potom předány na NAD+, na NADH a to uteče zase ven a je to produkt. Jo? Takže produkty té reakce jsou oxid uhličitý, dekarboxylovaná kyselina, čili kyselina o jeden uhlík menší a NADH. Bezva, přednáška skončila. Doufám, že i pro vás bude Krebsův cyklus tenhle fascinující jako hub metabolický, ke kterému se rádi budete vracet a když ne rádi, tak budete muset, protože to tak je prostě.
Díky.